Čau, čau, já ti vítám, dnešek dneska tam do čeho z hry Brawl Stars a bylo, uběhlo tak ze začátku 5 vteřin, což jsem dotočil to druhé video, kde mi tady padly dvě gadgety. Tu druhou gadgetu na Penny už jsem si zkoušel, ale tuhle na Nitu. To je úplně excelentní gadget, tak se jdem zkusit. Doufáme, že tady nám ta, ale to jsem fakt nečekal, že mi z toho openingu něco padne. Jsem si říkal, jenom 20 beden a 2 big boxy, tam nic nebude. No, uvidíme, co padne příští pondělí, doufujeme, že taky něco. A jak tam bylo 36 coinů, já jsem si fakt myslel, že to bude nový brawler. Já jsem úplně... Mně totiž padl gadget, když jsem měl v big boxu aj 100 coinů. Musím si nabít medvěda a použít teďka ten gadget. Ne. Nepoužil jsem ho naštěstí, protože jsem vzal míč, jinak jsem na něj mačkal, což jsem měl celkem štěstí. Ať mě dělat dožene tu M-sku. Ať mě dělat dožene M-sku, tak nedožene. Chcipni, říkám, že chcipneš. Tak co? Chcipneš. Ou. Oh. Ne! Huf! Huf, tak to bylo těsné. No, ou. Oh. Ou, oh, počkej, počkej, já musím přežít. Médio, chraň to. Ne, nedáš gol, na to jsi moc tu, hej. Mandě ještě žije, jo? A jo, použil jsem gadget. Škoda, že nemám tu star power na tu rychlost. Ta by mi taky mohla ale vlastně padnout, když já už mám na nějaký power 9. To už mě taky nenapadne. No. Dobře, ještě na... Počkej, motis tam je dole. Tak teď se mnou, teď jsme měli štěstí, že tam ten Mortis nebyl. Media je živ. No dobře. Teď mu Media naložil. Počkej, co, já se mám mít? Kdo mi ho nahrál, Šelina? Ty vado, kamo, já jsem o tobě ani neviděl. Zatočím krásně. Hodil jsem Mediu. Tady je tanker. Tanker Media. Ne, to on to ten Mortis, jak to tam bude, jako co to bude. Jo, dobře, dám gól, já říkám, že dám gól, tak ho dám, ne, sakry. Kudla z nudla. Zatroleně. Uf. No, mám i min ještě, teď už ne, ale štít. Dobře. Media, tanker je naživu. Dává tam damage někomu, já bych použil gadget, ale už asi nežije, protože gadget mi nesvítí. Musíme dát pozor na toho Mortise. No, rozbiješ si tam Mediu. Ale mě ne, rozbijte si tam tankera našeho největšího. Dejte gol, prosím vás. Nedáte? No tak mi to nahrajte, já dám gol. Jo, přesně. Tankerový číslo 2. To je tanker číslo 1, nemůže dát gol, tak ho musí zastupit tanker číslo 2, asi ne. To nikoho ještě nenapadl. Ne, já jsem... Ty vado. Ultimátku si budu šet. Dobře. Ne. Jo! Yes! Jo! Sorry, 5 vteřin před koncem. Konečně. Promiňte, jestli vám to urvalo uši, ale doufám, že ne. No, anker. Teď už ani vlastně nevím, jestli jsem byl star player. To se když tak pak můžu kouknout. No, už Helena. Ale ten gadget na Nitu se musí... Šelna má star power. A ten gadget na Nitu se musím ještě naučit používat. Ale Šelna chcípla, ta si moc věřila. A i s gadgetem, a i gadget ti nepomohl. Já si myslím, jako nevím, jestli to bude stejné, protože nemusí být... Co? On na mě došáhnu? A že bude nějaký gadget play, když je power play, a že budou příště gadgety 2. Že nebude jeden, ale budou 2. Že v začátku to taky byl jeden startup. Já nevím, já si typuju. No. Čekaj, já začínám tady.
krou a bůl. Krou bych mohl sundat, toho bůla, no já se nevědím, to musím mít medu. Já zkusím ho potrápit. Může tam, aha. Srabotka se bojí nety. Holtičky. Ježiš, já to netrefím. Ale mám 0 pak, protože je celkem málo. Ale kaktus mu tam dává. Toho potrapíme, jak jsem ze začátku ještě chtěl. Ten mě teďka mohl rozmáznout, ten bůl. No, tak... Takhle mě můžeš... Ultimátko mě můžeš hitovat, ale normálníma střelama ne. To by bylo nefér, víš o tom. Nemáš curveball. Jo, trefil jsem ho. Jo, ale kámo, přece se rozdělíš o power. Už jsi měl jeden, takže... kam dík. Dobře, jsi mi ho nadamageoval. A zabil. Když nevím, kdo ho teďka zabil, myslím, že on, ale... Někdo bude. Přesně tohle jsem si myslel, ale nestřelil jsem tam, protože Nita nemá tak na dálku. Ale zatímco Cold je na dálku, no. No. No, jsem dal milém play, ale to nevadí. Ale i Dynamiku. Když jsem začal pravidelněji vydávat videa, tak i když vydával Stars čím dál tím méně, protože mě teďka víc zajímá ta, začala ta vojna, ale Bela Stars videa budou. Hraju to často, takže, nebo často, teď při karanténě. Má, ta by mě marně snaží se hitovat. Leon, to už se mi to nelíbí, to už jsem trošku v nůžkách. Ož, Bibi na 6 pavrama. Ou, tak to by bolalo. A to bychom mohli udamageovat ještě s tím medvědem. Ne, ona na mě došáhla! Tak to už si dáš. No. Nevadí. Teď už to vyhrajem. No, Bibina. Ty Bibiny došáhnou čím dál tím víc. Ty Bibiny jsou tak čím dál tím víc opět, když na tamté mapě všou dávnu jako Jackina, Bibina převládne, nebo Rosa. To tam je tež dobrá. Prostě brovery, co hitujou víc věcí, najednou jsem tam hodně dobří. Že tam jsou ty pavry vedle sebe všude. Počkej, já dneska musím natočit ještě tu challenge. Challenge už jsme dlouho neměli brát. Dlouho, tak asi 2 týdny, 1,5 týdne, to je strašná doba. Má to cenu házet medvěda, si myslím, že možná jo. No, ne! Oh, gadget jsem použil. Ale medvěd byl stuhnutý. Jo, on ho zabije. Nezabije. Tak já ho zabiju. Nahrej! Rusák, pojď Rusáku, yes. So much over, my už jsme dali jeden gol. To bylo, počkej, co? Tady. No, já si to pustím tak. Ale, what? No, já se to nebudu pouštět, já se prostě jako sprout, yes. Tak doufám, že to bude nějaký inteligentní sprout. A ví, jak se bude hrát to, že tam hodí plot a všechny tam uvězní, to bude. Pokud je tohle chytrý sprout a tohle bude dělat, tak to je opravdu fér. Kamu, ale já jsem ji chtěl zabít. Ty mi tady uzamknul cestu. Krásný trickshot. Pávno, hnusný trickshot. Tak, ou, bibina, ou. On nedošáhne na mě. No, to je moc slabá, ale já chci konečně užít si ten taky moment, když jsou uvěznění. Jednou se mi to stalo, ale to jsem byl já uvězněný. Ale měl jsem star power na Broka a vždycky jsem se z toho vyvlíknul, i když star power. Gadget, jo, víte, však vy víte, že to mám jednu bylničku, to už jsem se možná měl šetřit. Já bych tady plnešek ukončil a doufám, že si tohle video líbilo. Dej tam like, dej mi odběr a těš na další video. Zatím se měj a čau.